kapitola 0 až 20 a strana 9, první cvičení. Spočítej a napiš pyramidy, takže si je zopakujeme, spod dvě spodní cihličky sečteme a dostaneme tu vrchní cihličku. 1 a 5 rovná se 6. Použili jsme tohle, zkusíme, jestli se tam opravdu devítka hodí. Horní Cihlička je součet těch dvou spodních, takže 10 rozdělíme na jed, něco a 1, čili 9 a 1 vyhovuje. Ještě si to zkontrolujeme tady. 10 a 6 rovná se 16. Pokuste se o další dvě pyramidy s nápovědou, a ve druhém cvičení už to bude bez nápovědy. Takže jak jsme to dělali tady? Desítku rozdělím na. 9 a 1. 9 a 1 rovná se 10. 1 a 8 rovná se 9. Zkontroluji nahoru. 10 a 9 rovná se 19. Mám to dobře. Další dvě bez nápovědy vyřešíte určitě sami. A podíváme se na třetí cvičení. Pokračuj v řadě a napiš. Tak budu pokračovat v řadě. 10 a Matýsek říká a dvě rovná se dvanáct. Ta jednička. Dvanáct a dvě rovná se čtrnáct. Abychom se od čtrnáctky dostali na šestnáctku, musím pokračovat v řadě stále přičítat dvě. Abych se ze šestnáctky dostal na osmnáctku, musím stále pokračovat v řadě, musím přičíst dvě. Abych se z osmnáctky dostal na dvacítku, musím stále pokračovat v řadě, musím přičíst dvě. Deset a dvě a dvě a dvě a dvě a dvě. Zkuste tu druhou spodní řadu, no a podíváme se do čtvrtého. Cvičení. Čtvrté cvičení je dopočítávání. 10 a kolik chybí do sedmnácti? A sedm chybí do sedmnácti. Dvě a kolik chybí do devíti? A sedm chybí do devíti. Procvičíte si tento typ příkladů a v pátém cvičení budete. Vypracujete toto. Spočítej a napiš a bez. Abo také plus a minus říkají ti starší. 10, 6 rovná se 16. Ano, tato čísla musím sečíst, abych dostal 16. 17, 7 rovná se 10. Tato čísla musím odečíst. Od 17 musím odečít sedmičku, abych dostal desítku. 9, 7 rovná se 2. Tato čísla musím odečíst, abych dostal dvojku. Takže jsme si prošli celou stranu 9